Dobrý večer. Nemluvím česky, ale zkusím to. Vítám vás v Americkém centru. Dnešní večer je o prezidentských volbách v Spojených státech, které pro vás provedeme společně s Institutem pro politiku a společnost. V Spojených státech je tradicí, že první 100 dní nového prezidenta je důležitý. Před několika dny uplynul měsíc od inaugurace nového prezidenta Spojených států Donalda Trumpa. Těším se na diskusi, která, jak doufám, pro vás bude zajímavá. Jsem rád, že dnes přišli a doufám, že se v Americkém centru opět uvidíme. Děkuji vám za pozornost. Dámy a pánové, vážení hosté, já moc krát děkuji za úžasné přivítání ze strany Amerického centra. Dovolte i mne za Institut pro politiku a společnost vás zde přivítat a poděkovat vám, že jste přijali naše pozvání do panelu. Mé jméno je Marcela Božímilková a budu vás dnešním večerem provázet jako moderátorka. Dovolte mi, abych představila dnešní speakery, řečníky. Je to paní Anna Šavic z Karlovy univerzity, odbornice na politický marketing. Dále je to paní Veronika Bednářová, kulturní novinářka a zahraniční reportérka. A s pánem pan Petr Kolář, bývalý velvyslanec ve Spojených státech a v Rusku. Pan Daniel Aníš, redaktor české verze časopisu Newsweek. A v neposlední řadě je to pan Jan Macháček, předseda správní rady Institutu pro politiku a společnost a také komentátor Lidových novin. Začneme, tak jemně slyšet i do té druhé místnosti, kýváte, takže asi jo. Super. Na začátek bych se s vámi ráda podělila o takový scénář dnešní debaty, bude to trošičku jiné, než to obvykle děláme, a to z důvodu, že paní Bednářová bohužel má další povinnosti, tak abychom se s ní mohli podělit o vaše názory. Tak navrhujeme, aby vlastně každý řečník měl krátké úvodní slovo a potom v rámci té tematiky jste se rovnou mohli zeptat na otázky. Doufám, že to pro vás bude příjemné. Samozřejmě to neznamená, že na závěr neuděláme nějaké shrnující dotazy, takže vůbec se nebojte. Doufáme, že se na každého z vás dostane řada. A já bych začala tady Anou, která sedí vedle mě. Promiň. A otevřela bych tu debatu trošku s pětnou otázkou, co je příčinou výhry Donalda Trumpa ve volbách a jaká je vlastně jeho osobnost v roli prezidenta? Já myslím, že to zajímá mnohé. A dobrý den ještě jednou. Já začnu trochu jinak. Já jsem ráda, že tady vidím lidi z Fulbrightovy komise, protože před 10 lety jsem se dozvěděla, že pojedu na Fulbrighta. A tehdy to byla Bushova Amerika. A mnoho Američanů se mi jako Evropance omlouvalo za Bushe. To je taková věc, která vlastně zpětně už má tak úplně jiné světlo. Samozřejmě, když se vrátíme k té kampani, nevím, kdo z vás si tehdy myslel, že vyhraje Trump, nebo byl přesvědčený, že to bude Hillary Clinton. Myslím, že to bylo víc lidí, ale že si to málo kdo troufal vůbec připustit. A hlavně to nešlo říct ve společnosti ani v Čechách, že možná vyhraje Trump. V těchto chvíli každý dostal nálepku xenofoba, rasisty, mizogona, prostě celkově padoucha. A myslím si, že jedna z těch příčin, kromě toho, co se teďka ukazuje, v podstatě mimořádně sofistikované kampaně. Myslím, že se budeme všichni víc setkávat s něčím, co se jmenuje Cambridge Analytica, což je organizace, která měla údajně, teď to všichni jako víme, tak to budeme říkat, rozdělit voliče pro Trumpa na doporučení 17 segmentů, na které vlastně tu kampaň cílit. A samozřejmě tahle se celá firma pracuje celkově s 32 segmenty, což je i na Ameriku, která je rasově, nábožensky a mnohem více rozdělená než Česká republika, ohromný počet. A oni prostě si vybrali 17 segmentů, které dobře reagovaly v té kampani. To znamená,
když se jako zhluboka nadechneme a opisníme si toho Donalda Trumpa, tak samozřejmě ta kampaň byla z hlediska profesionality opět velmi dobře a zajímavě zorganizovaná. Pak ale je tam ten kandidát a ty věci, které se děly, které možná asi není nutné dneska připomínat, ale co pro mě vlastně asi je nejzajímavější na té kampaně a na jeho vítězství a na tom, čeho se teďka samozřejmě začínáme všichni děsit v Evropě, jestli vyhraje Marion Le Pen, Kertem Wildersem a tak dále, je spíš to, jak se ukazuje, že vlastně celá planeta, nebo přinejmenším ten euroamerický prostor, jako kompletně rozdělený, že prostě je vlevo, je vpravo a nic mezi tím, že se nám jako vytrácí dialog a pak v Americe to vede do takových excesů, že jsou rozděleny rodiny podle toho, kdo koho podporoval. A myslím si, že jsme se dostali do situace, kdy ten nelosno nebo mažná povede k tomu, že se jako nebude moc bavit, tak to bude problematické. Já budu ráda reagovat na dotazy, které potom přesně souvisí s tou kampaní. Samozřejmě to je částečně z druhé roky, že tu kampaní jsem sledovala z dálky. Co jsem trošku viděla blížeji, byla ta demokratická kampaň. Potkala jsem se ve Washingtonu s různými lidmi, kteří pracovali na kampani Hillary Clinton v květnu, kdy ta atmosféra byla ještě jako všichni přesvědčení, že to je dobře dopadlo. Děkuji. Já děkuji. My jsme shodou okolností měli právě na tomto místě asi v listopadu debatu, čili ještě ve chvíli, kdy se vůbec nevědělo, kdo vyhraje volby a ani vlastně samotní řečníci si netroufli tady tipnout, kdo to bude. Není pravda. Dobře, tak pardon, možná byly světlé výjimky. A když bych se ještě vrátila k té druhé části otázky, slyšíme se dobře, nebo je tam nějaký technický problém? Je to můžu poprosit, že bychom vypli ten mikrofon takhle z dolku. Tady to svítí červeně, tak značno přesně tak, tak zkusíme si to pomůže. Já vím, že pan Trump je ve funkci teprve chvíli, ale můžeme už teďka srovnávat, jak se chová v té funkci. Proběhly v novinách články o tom, že už teď se Američané obávají, že první měsíce budou stát Ameriku více než celé funkční období Baracka Obamy. Dá se to už teď nějakým způsobem třeba i předvídat, jak bude hodnocen jako osobnost? Tak já myslím, že začíná tak nízko, že může jenom překvapit, že v tuto chvíli těch věcí moc pozitivních není, co já považuji za mnohem zajímavější, z rakou rychlostí se přijímají opravdu důležité zákony, ale všechno to se to ztrácí v debatě o výletech, o víkendech na Floridě, či o jako ženě, která byla v Trump Tower, tak se velmi často právě média třeba nevěnují těm důležitým tématům. Nedokážu vůbec odhadnout, já jsem slyšela, že to bude stát milion korun denně, milion dolarů, to je celá jeho security operation, a nevím, jestli to je pravda nebo ne. A myslím si, že se k tomu dostaneme spíš tady, že třeba Daniel rozumíte zahraniční politice víc. Báječné, moc krát děkuji. A já bych tady v rámci toho scénáře, který jsem naznačila, otevřela prostor pro otázky, které se týkají kampaně. A ještě jednou tady zdůrazním, že vůbec se nemusíte bát, že bychom nenaťukli další témata, nebo že bychom se k tomu na závěr nemuseli vrátit. Ale jestli je už teď tady nějaká otázka, která souvisí přímo s kampaní, výborně. Takže mám pocit, že někdo má mikrofon přenosný, výborně, tak tamhle vzadu už se nám hlásí druhý řečník. Host. Dobrý večer, Staněk František, Centrum. Já bych se chtěl zeptat tady přísedících, co víte o tom, že Ministerstvo pro vnitřní bezpečnost Spojených států se šťouralo v datech státu Indiana. To znamená, to bylo ještě za prezidenci pana Baracka Obamy, že stát Indiana podal přes svý senátory, jak měli jsme prostě stížnost. Konkrétní reakce? Tak vás bohužel zklameme, toto otázka bude nezodpovězená, něco dalšího. Na to ví někdo z publika. Prosím. Dobrý večer, Rokitka, parlamentní listy, Tuk, Týdeník a tak dále. Měl bych otázku právě na první, řekni si, paní Anu, Šavit, vy jste nastínila určitý politologický problém. Jak se s tím máme dneska v té kampani vyrovnat? Blíží se nám kampaň prezidentská v České republice, když populisté segmentují trh a nalézají ta témata, která ten trh volební
infiltrují. Co s tím? Já bych to asi vrátila Trumpovi velmi stručně. To, co se děje jako v té úrovni, co organizují kampaně v Spojených státech, tak moc takového neočekáme v České republice. Nemáme databáze voličů a podobně. A já myslím, že to je o Trumpově, tak nejmenom prostor, tady je plno zajímavějších řečníků. Já bych ještě taky chvíličku zůstala, pardon, u Trumpa, tamhle se nám hlásí další. Jaroslava Vránová. Já bych se chtěla zeptat, paní Šalík, protože jsem zažila primárky minulý rok na Floridě, v Miami, na všechno, co bylo kolem Donalda Trumpa. A teď, když teda Donald Trump je prezidentem, tak bych se chtěla zeptat, v prvním dnu jeho působení v prezidentství, co udělal v prvním dnu, protože jsem si vzpomněla, před 40 lety Jimmy Carter, když se ujal svého prezidentství, tak udělil milost vojákům, nebo ne vojákům, lidem, kteří se nechtěli zúčastnit vietnamské války. A co udělal Donald Trump? Teď v první, to bylo jeho první den prezidentství, před 40 lety. Já si to pamatuju, vysílala to Svobodná Evropa, byla jsem na mateřské dovolené, takže jsem to sledovala velmi dobře. A co udělal Donald Trump teď první den? Jsem sledovala taky jeho inauguraci, ale on už v době ten první den inaugurace taky vydal nějaké nebo podepsal nějaké zákony. A co udělal ten první pracovní den? Já se přiznám, že jsem udělal první den jako v úřadu, nevím, možná to ví nějaký kolega v Praze, Daniel, který vidíš. Ale jaké den vydal dva exekutivní výnosy na tu inauguraci, než odešel na inaugurační báli. Ten první byl, že zahájil demontáž Obamovy reformy zdravotnictví po té linii vládní, to znamená, že instruoval úřady pozice vlády, aby nedělali nic, co by je jakkoliv finančně zatěžovalo vzhledem k reformě, což mířilo hlavně na to, aby nebyli trestáni lidé pokutami za to, že nejsou pojištěni. Je to sice malá částka, ale je to výdaj, který směřuje k individuálním lidem a má s nimi nějaké procesní věci i vláda. Bylo to symbolický, protože ten proces bude mnohem delší. A druhé nařízení bylo, že zmrazil všechny regulace. Že za každou, nebo další, prostě zmrazil všechny regulační opatření, které by se měly přijímat. A pak na to navázal, že za každou novou regulaci musí být dvě zrušeny, protože to je jedna z nejsilnějších částí jeho agendy je deregulace Obamových dekretů, výnosů a celé té agendy deregulace. Myslím, že nevydal žádnou milost. Děkuji, abych vzala teda ještě jeden dotaz a potom bychom se přesunuli k dalšímu tématu, protože je opravdu těžké se může... Já položím jednu jednoduchou otázku, jo, na kterou snadno odpovíte. Vy jste říkal na začátku jako boj mezi pravicí a levicí. On je takový bonmot, že vlastně teďka je třídní boj. Bojují ty, co mají méně tříd, s těma, co mají více tříd. A já bych řekl, že je to spíš tak, že je to boj méně informovaných s informovanými. Co si o to myslíte? Já jsem to trošku myslela, že asi není potřeba to škatulkovat pravice, levice, ale že ať už jsem v té místnosti tam, či ona. A určitě máte pravdu, vždycky to ale podle mě bylo historicky, že jsou ti více informovaní a méně informovaní. Otázka je, že doufám, že ty více informovaní budou mít možná co říci. Tak moc krát děkuji a já si dovolím tady přijít k dalšímu řečníkovi. Tím je paní Veronika Bednářová. A moje tedy první taková ta otevírací otázka směřuje na Trumpovu domácí politiku. Jaká jsou klíčová témata a možná tedy v návaznosti na to, co prezident udělal ve svém prvním dní v úřadu, co můžeme očekávat, co bude dál? Já bych chtěla na začátek říct pro ty z vás, kteří to možná se nevíte, já jsem reportérka, takže já vlastně do těch Spojených států jezdím povídat se s těmi běžnými lidmi, takže rozhodně jsem povedla, že souhlasím plně s Anou v tom, že lidé, i ti, kteří jsou velmi informovaní, se
spolu přestali raději bavit o politice, demokraté a republikáni. To je, myslím, pro mě jako hodně nová věc, která před 10-15 lety vůbec nebyla. Přátelé se o tom v klidu bavili v restauraci a vůbec jim nevadilo, že mají odlišné názory. Tadyhle ta schopnost jako klidné diskuze najednou jakoby vymizela. Vymizela samozřejmě o to víc právě po té volební noci, která byla pro New York, který jsem tam strávila, tak překvapivá. Já jsem si proto vybrala vlastně 4 věci, možná ne podle důležitosti, ale podle toho, jak moc o ní mluví, nebo jak moc se jí obávají běžní Američané. Asi nemá moc smysl mluvit o migrační politice, která stála v jádru Trumpovy prezidentské kampaně. Myslím si, že ta zásadní novinka, která se stala za ten poslední měsíc, kromě samozřejmě, že asi se bude stavět nějaká zeď, nikdo vůbec neví, kolik bude stát, zatímco to neschválilo, nevíme, kdo to zaplatí. Ale je vlastně ten zákaz občanů ze Sýrie, protože samozřejmě to vyvolává jisté obavy do budoucnosti, kdo bude dál, proč, jak to dlouho bude trvat tadyhle to omezení. Vždycky je tam jistá míra nekonkrétnosti v tom jeho výnosu. Říká se až do odvolání, nevíme, co to znamená. Pak je pozastaven program na 120 dnů pro přijímání uprchlíků, zase nevíme, co bude po těch 120 dnech. Takže vlastně všechny tyhle ty výnosy jsou svým způsobem neúplně dotažené dokonce, co se týče migrační politiky, což samozřejmě v těch lidech, kteří jsou zvyklí žít ve velice nehomogenním prostředí, velice diversifikovaným, tak vyvolává otázky. Navíc jsou tady samozřejmě další věci kontraproduktivní, že to může časem vyvolávat jakoby nejistotu a strach těch 11 milionů ilegálních imigrantů, kteří už tam jsou. A samozřejmě všichni víme, že tam nepřelezli zeď žádnou ani plot, ale prostě tam přiletěli na turistická víza a zůstali tam. Takže celý ten projekt jistě samozřejmě tím získává na ještě vyšší absurditě. Druhá věc, která možná není tak zásadní tady pro nás, ale je hodně zásadní pro Ameriku, je, jak už zmiňoval Daniel, skutečně to okamžité vlastně zrušení nebo nařízení reformy toho Obamacare. Protože to asi všichni víte, problém je v tom, že ani ten Obamacare vlastně nebyl úplně ideální, že během těch 6 let, co funguje, tak je ve Spojených státech pořád 26 milionů lidí, kteří stále žádné zdravotní pojištění nemají, a tím myslím jako vůbec žádné. Takže i vlastně u středních tříd panuje určitá nejistota ve smyslu, kam se přehlásit, jak to udělat, jak to vlastně bude fungovat. Protože byť republikáni měli 4 roky na to si tu reformu Obamacare vlastně připravit a nějaký konkrétně představit, tak se tak zatím nestalo za těch 33 nebo kolik dnů. Takže já to považuji za velký otázek do budoucna, co se vlastně se zdravotním pojištěním vůbec bude dít, protože to je jedna z věcí při rozhodování se, jaké vzít zaměstnání, jestli bude full time, jestli mě tam přihlásí děti, jestli ty děti budou mít přihlášení se mnou do 26 let. Je to součást jednodenní reality velice. Myslím si, že bychom měli mluvit i o věcech, o kterých se zatím jakoby nemluví, protože to taky něco ukazuje, to je pro mě vzdělání. Zatím jsem se nedozvěděla vůbec nic, co se bude dít v otázce vzdělávání, kromě toho, že ministryně neví, jestli skutečně bude podporovat nadále ty státní školy nebo nebude. Ta odpověď byla velmi nejednoznačná. Nevíme, jestli bude se zasahovat o zrušení zbraní ve školách. To už je vlastně ta skutečně anekdotická historka s medvědem Grizzly ve Wyomingu, kterého vlastně zachránila místní škola, že měla k dispozici zbraň. Dneska vyšlo velice nekonkrétní, zase sporné nařízení, které limituje svobodu transgender studentů. Přiznám se, možná vy to víte, já tomu úplně ani přesně vlastně nerozumím. Já jsem to pochopila, že vlastně to ani tak, to zakázal, kam kdo má chodit na záchod, ale že to je v pravomoci jednotlivých států a jednotlivých škol a těch školních rad, které se mohou rozhodnout, jak to chtějí. Znamená, že to není, jako nejde to z vrchu, takže někdo by mohl argumentovat, že to podporuje ten demokratický proces v tomhle. Není to prostě plošně, můžete si to udělat jako
No a úplně poslední pro mě zásadní, si myslím, je vztah životnímu prostředí, které zase ty základy znáte. To bylo, myslím, taky hned ty první dny došlo ke zrušení regulace těch vodopovodů, jeden povede z Kanady, jeden bude jako ve Spojených státech. Pro mě je v tom zajímavá věc, takže se jedná podle mě hlavně o nějakou demonstraci vlastně toho vymezit se v určité bývalé administrativě, protože ani to nevytvoří zase nějaké jako překvapující množství pracovních sil. Ty pracovní síly budou většinou, což je samozřejmě hlavní argument, ty pracovní síly budou většinou sezónní a bude jich méně než 40 tisíc. Ale zároveň vlastně ani to, že ty dva ropovody budou stát a fungovat, zase tolik nepoškodí to životní prostředí. Jedná se vlastně asi o 1% všech emisí, které Spojené státy budou vydávat. Takže pro mě je to jakoby nějaká spíš jako demonstrativní pomůcka, jak se vymezit. A myslím si, že bychom asi měli to, jak se bude to životní prostředí a jeho stav k němu vyvíjet, sledovat ve Spojených státech. Děkuji. Já moc děkuji a zeptám se, jestli je nějaká otázka, která směřuje tedy v domácí politice v tento moment. Já už nechci být. Prosím. Otravný, ale se novinář, takže ještě otážu. Jako novinář musím dát otázku samozřejmě kolegyni velice na čelo. To znamená, pojďme k tomu, kdo poškozuje životní prostředí. Amerika? Ne, my víme. Jako zelení lidé víme, že jsou vyjmuty americké přístroje, takzvané americké armády, z toho kvora, které je tam dáno všem ostatním státům. Já to vím, vy to víte taky, ale pojďme se na to zaměřit, protože nám byl tu planetu, jsme lidé. A pokud stíhačky a lodě a další nechci dělat propagandu, ale jako lidé zelení víme, že to je obrovská, nejenom finanční, ale i ekologická zátěž. A ta je vyjmuta, pan velvyslanec Kovář mluví také, ta je vyjmuta z toho kvora v Pařížské dohodě. Takže co s tím dělá Donald Trump podle vás? Já si myslím, že prostě jeho kroky jsou v zásadě jako dost nezodpovědný, ale těžko je předvídat. To, podle mě, pro mě to slovo je nezodpovědnost, která se jako tam děje. Teďka prosím domácí politiku. Jakou? Americkou. Jiří Kulík, dobré odpoledne. Vy jste zmínila tu imigraci ilegální, ilegální, připadá, nelegální, že je tedy protiprávní. Navíc si myslím, že Trump to deklaroval v rámci té kampaně své a teď mi připadá, že to dodržuje. Tak jako, co je na tom špatného, že jakoby v té kampani říkal, já budu proti ilegální imigraci, teď po tom nástupu je pravda, že začal hned ten den pracovat, což mě taky nepřipadalo nějak špatné. A teď v tom, jakoby, to, co slíbil, tak jako plní. Tak jako obyčejný člověk mi to připadá, že jakoby jsme... Je to málo týku. Já jsem mluvila o těch počítcích, kterými to plní. Jo. Takhle určitě víte o vlastně poměrně zásadním posílení místní policie k tomu, aby vlastně pomáhala odstraňovat ty ilegální migranty a sami si dovedete představit, jakou vlastně mocnou zbraní to pro tu místní policii ve smyslu barvy pleti těch jednotlivých lidí, rasy a tak dále, jakoby bude. Jo, je to pro mě, je to myslím si, ty prostředky, které nejsou dostatečně promyšlené a často se mění, jsou pro mě alarmující. No. Já nevím, kdo z vás četl ten rozhovor Timothy Snydera před kolika, asi 10 dny v Süddeutsche Zeitung, má to možná až moc radikální názor, když vlastně to trošičku v některých aspektech přirovnává k Evropě 30. let, ale tak je to historik, který se touto dobou v Evropě intenzivně zabývá, americký historik, tak ten nabádá k jisté ostražitosti právě svoje kolegy, americké občany, protože mluví
byly strašně zajímavé třeba právě o moci médií, protože vždycky tam jakoby nastane ta bublina a lidi se vyděsí a ty politici jim řeknou, my teď víme, jak to vyřešit. A vlastně dává takovou konkrétní radu, která mě se líbí zabývat se právě vždycky jedním tématem a to hodně podrobně sledovat, bavit se o něm s lidmi, kteří jsou vám buď nakloněni přátelsky nebo nepřátelsky a opravdu vědět, co se děje, protože to si myslím, že jsou věci, které ten běžný občan občas postrádá a právě ty nástroje, kterými se ty ilegální emigranti budou jakoby se jich zbavit, tak ten problém je strašně složitý, tam je 750 000 dětí, které tam přišly jako ilegální imigranti, kterým se říká zase, jak víte, Dreamers. A o kterých se zatím vůbec neví, co se s nima stane. Jo, to si Donald Trump dal zatím 4 týdny na rozmyšlenou, aby se jako rozmyslel, co vlastně s nima udělal. Není to úplně jako z hlediska lidských práv, to není úplně správný nakládání, myslím si, s lidským životem. Všichni, co jdou na červenou, tak... Děkuji. Možná by chtěli na tu otázku reagovat i další řečníci? Nebo se platí? Dobře. A potom tam teda byla ještě jedna otázka. Můžu poprosit? Staněk Hradišek Centrum. Já bych chtěl jenom ještě připomenout, že ty vnitřní zahraniční, vnitřní domácí politice, co se týče těch ilegálů, tak přece jasně bylo řečeno, že se to nebude týkat těch dětí. Ty děti tam zůstanou, ale bude se to týkat těch dospělých. Který udělají 2-3 přestupky. Nebylo to jasně. No, ale dneska rozhodnou. Je to jasně řečeno, ty děti tam zůstanou, když jsou to těch rodičů, no, ale teď jde o to, že když udělá 3 přestupky nebo 2 přestupky na červenou, alkohol, ukradne, tak prostě bude. A on si chce udělat pořádek. A to já myslím, že když si dobrý hospodář dělá pořádek na svým vlastním dvorku a avizuje to rok v primárkách, pak to avizuje rok v základních volbách a teď to plní, tak já myslím, že je to celkem logický. A ještě jedna otázka. Myslíte si, že mediální masáž zlikvidovat Trumpa, že ho zlikviduje? Tak na žádost řečníků se posuneme trošičku dál, ale pak se k tomu samozřejmě můžeme vrátit, nebojte se. Já bych tady tu debatu teďka posunula k zahraničně politickým otázkám. A zeptala bych se pana velvyslance, co Trumpova Amerika chystá pro otázky, jako je NATO, Rusko, Čína, Česko. Tak dobrý večer, děkuji za slovo. Já se přiznám, že pro mě je to takový šmunk, že sledovat ten vývoj je někdy docela náročné, protože ono se to opravdu hodně mění a vyvíjí. Když si vezmeme, jak se prezident Trump na začátku stavil k některým otázkám zahraniční a bezpečnostní politice, jak je to dnes, tak tam vidíme jistý posun. Vidíme tam výrazné kotrmelce. Ať je to jeho přístup k Íránu třeba, nebo když si vezmeme jeho postoj k Číně a to, jak začal své prezidentování přijímutím telefonátu od tchajvanské prezidentky, vyhlásil do Číny, že tedy nebude pravděpodobně tak automaticky respektovat politiku jedné Číny a v zápětí při telefonátu s čínským prezidentem politiku jedné Číny podpořil. Mezitím měl telefonát s některými svými tradičními spojenci nebo s tradičními spojenci, ne svými, ale Spojených států amerických, jako třeba s australským premiérem, se kterým mluvil opravdu jinak než s čínským prezidentem. Víme, jaké vzkazy posílal do Evropy, jak mluvil o NATO, jak to potom modifikoval a také, jak se třeba vyvíjí jeho personální politika. Já jsem dalek toho, abych k tomu přistupoval nějak hystericky, tak jako bohužel část amerických a světových médií. Na druhou stranu je pravda, že on zavdává řadu příčin k tomu, abychom tedy byli zmateni a poněkud se snažili víc než je možná zdrávo se v tom zorientovat, mělo by to být asi transparentnější, jasnější.
Nicméně zaznamenal jsem i tady v Čechách tvrzení, že vlastně Trump je naprosto transparentní a naprosto předvídatelný, protože všechno, co sliboval, také plní. Mně se to nezdá. Já bych řekl, že je ve vývinu. Je to tak, že tam je opravdu hodně impulzivnosti, je tam hodně intuice a instinktů, takových těch tweetových rychlých reakcí, které potom tedy musí být vysvětlovány. Jsou tam ty jeho tiskové konference nebo setkávání s voliči, kdy se vyjádří ve smyslu nějakého útoku, který proběhl ve Švédsku, pak se ukazuje, že ten útok neproběhl. Musím si vysvětlovat. Takže je to opravdu specifický fenomén. Nic takového jsme doposud, myslím, nezažili, jakkoliv u některých prezidentů amerických posud bylo lze vypozorovat také jistou míru nekompetence i zahraniční a bezpečnostní politice, tak tady to je opravdu fenomenální. Na druhou stranu, abych byl spravedlivý, tak když se podíváme na tu jeho personální politiku, pravda, že když si vybral jako svého bezpečnostního poradce pana Flynna, tak jsem skoprněl. Říkal jsem si, jak tento milovník různých konspirací a všech teorií o spiknutí tajných služeb, hlavně proti němu samotnému, jak bude tomu prezidentovi a hlavně Americe sloužit. No ale Flynn už tam není. Místo něj překvapivě vybral člověka, generál McMastera, který je v mnoha ohledech respektování hodnou osobností. A to už jak tedy profesionální voják, to, co dokázal, ale ve svých zahraničně politických a bezpečnostních názorech, mi do značné míry imponuje. Když vybral Tillersona jako ministra zahraničí, tak jsem taky trošku skoprněl, ale pak jsem sledoval slyšení Tillersona v Senátu a to, jak se vyjadřoval na adresu Ruska třeba, kdy předtím jsme se dověděli, že v těch Panama Papers se ukázalo, že založil s Gazpromem několik firm, které tedy jsou na Panamských ostrovech vedeny v tom daňovém ráji, ale najednou se vyjadřoval velmi jednoznačně, co se týče Krymu, co se týče anexe, co se týče Ukrajiny obecně. K tomu mu sekundovala nová velvyslankyně, už Trumpova velvyslankyně v OSN, Nikki Haley se myslím. Také jsem prostě si říkal, no vida, to vůbec nemusí být ještě taková hrůza, jak to vypadalo na začátku. Samozřejmě zůstávají tam lidé jako pan Bannon, ale otázka je, jak dlouho ještě vydrží, protože někdo teď říkal, že kdyby McMaster doporučil Trumpovi, aby se Bannona zbavil, takže to Trump prý udělá. Těch spekulací a domněnek je tam opravdu mnoho a vidět dovnitř do té administrativy je dost složité. Já jsem byl krátce po volbách v prosinci, protože jsem na Steering Committee Mezinárodního republikánského institutu pozván do Ameriky, kde nám hlavně v Senátu, ale i v některých institucích think tankových se snažili vysvětlit, co se to vlastně s Amerikou stalo a co se bude dít. Nutno podotknout, že jsem z toho nebyl moc moudrý, protože oni sami z toho nebyli moc moudří, když s námi mluvili někteří lidé, kteří pracovali pro Trumpa v kampani a ptali jsme se jich, jestli budou i z té administrativy, tak oni to sami nevěděli, někteří z nich. Mysleli si, že asi ano, ale nemohli to potvrdit určitě. Ale to, co tam, myslím, zaznělo pro mě jako ta nejdůležitější zpráva v té době, bylo to, že jeden, ale byl to jenom on, ale byl to velmi, velmi informovaný pán, řekl, pochopte, my máme v zahraniční politice dnes dvě hlavní priority. To je porazit Islámský stát a odkázat do patřičních mezí Čínu. Na další priority takového kalibru už nemáme kapacitu. Takže se prostě musíme i s tím Putinem nakonec domluvit. Já jsem tehdy tomu pánovi řekl, že mi to trošku zní malinko chamberlainovsko-daladierovsky, a on tak pokračoval a řekl, no ale pochopte,
prostě kapacita je omezená. Mezitím se to vyvinulo, jak jsem říkal, vidíte, jak se dnes, navzdory tomu, že tedy prezident Trump opravdu trošku mate ty své tradiční spojence, ať je to Severoatlantická aliance, nebo Evropská unie, nebo i ta zmíněná Austrálie, případně Mexiko a Kanada, protože ruší naftu, ale ruší také účast Ameriky v transpacifické obchodní dohodě. V podstatě se zastaví vyjednávání o TTIPu, což je Euroatlantická obchodní a investiční dohoda. Těch zmatečností je tam opravdu mnoho, ale my nevíme, jak to vydrží, jestli to náhodou nebude modifikovat, jestli to nebude korigovat, protože těch korekcí už taky proběhla řada. Když se podíváme zpátky k té jeho personální politice, tak vidíme, že lidé, kteří jsou na těch silových pozicích dnes, se vyjadřují do značné míry jinak než on a v zásadě se ale vyjadřují velmi srozumitelně a zodpovědně. Ať je to generál Mattis, ministr obrany, nebo i ten zmíněný Tillerson, nový šéf CIA, Pompeo. To jsou prostě lidé, kteří mají, myslím, ty věci jasně srovnané a vůbec to nevypadá tak, že by se chtěli svému šéfovi podbízet a že mu byli ochotni odezírat zertů a vlastně mu jaksi plnit jeho impulzivní a instinktivní náměty. Takže ono to nakonec může být mnohem lepší, než to opravdu na začátku vypadalo. Ještě jsem chtěl podotknout jednu věc, co se týče konkrétně třeba Ruska, tak já myslím, že i to ticho, které je dnes z Moskvy na adresu Trumpa a Ameriky, o něčem vypovídá, protože na začátku to vypadalo, že tam opravdu budou skoro střílet ohňostroje, nějaká veliká radost zvolení Trumpa. A teď je ticho. Asi jste si toho všimli taky. I to o něčem vypovídá. No takže já se potom k těm jednotlivým otázkám rád vrátím v diskusi. Budete mít otázky, předpokládám, že snad nějaké budou. A tak teď bych asi pro ten úvod tady skončil. Trump se dokonce od roku 2011 stal prvním člověkem, o kterém ruská média informovali více než o Vladimíru Putinovi. A nicméně to samozřejmě jenom taková informace bokem. A než otevřu tu debatu, tak bych ještě zaměřila pohledem a slovem k panu Macháčkovi, který by určitě doplnil něco, co se týče... Nebojte, já se dostanu samozřejmě ke všem. Ale že byste mohl přidat vlastně pohled, co se týče zahraničně politických otázek, směřovat to vlastně k Brexitu, k Evropské unii. Děkuji za slovo. Já bych možná na úvod, než k tomu přejdu, se pokusil zdůraznit, že ač jsme teda na půdě amerického centra, tak některé věci, které tady byly řečeny na začátku, já skutečně považuji prostě za vnitroamerickou záležitost a nijak mě tedy neznepokojují, jakkoliv mě to třeba může osobně mrzet. A to především, protože mě znepokojí právě ty věci, které se týkají nebo znepokojovaly především ještě před pár dny, které se týkaly NATO a Evropské unie. Abych to se pokusil vysvětlit, tak třeba to je prostě čistě americká věc, to je čistě jejich politiků, jakou míru, řekněme, socialismu nebo tržní kapitalistické tvrdosti si nastaví ve svém zdravotnickém systému. To si prostě rozhodují ve volbách a je to jejich věc. Samozřejmě já třeba jsem o tom systému té nelegální migrace, na které mimochodem ta americká ekonomika stojí, protože nikdo jiný v Americe nemije nádobí než nelegální migranti a představte si, že by tam přes noc se přestalo mít nádobí. Tak to by asi hodně dlouho trvalo, než by se ta ekonomika světla. Je to schizofrení v tom smyslu, že Amerika jde jaksi příkladem demokratického světu vždycky šla, že má existovat rule of law, ale přitom vlastně tam žijí lidi normálně, nelegálně, ale mohou si platit zase sociální pojištění, mohou mít řidičský průkaz
A co celé je tak složité, že když, já jsem si to nechal několikrát vysvětlit, jak je možné, že když je někdo ilegální, platí sociální pojištění, má řidičský průkaz, je to tak složité, že to vlastně ani nejde pochopit. Takže to, že samozřejmě druhá věc, že ani fyzicky nejde tolik těch lidí deportovat, to je taky nesmysl, že jo? Ale pokud je nějaký požadavek na to, prostě zavést v těch věcích trochu jako pořádek a pokud ta americká ekonomika potřebuje ty nelegální migranty, tak prostě to je jejich politiku, on si to nějak zařídí. Stejně tak mě tolik, jakkoliv ty příběhy jsou srdcerivné, tolik mě netrápí, že 120 dní si někdo bude muset počkat, kdo už tedy třeba se chystal na letiště nebo do letadla, tak si prostě 120 dní počká. Mě to skutečně tolik neděsí, co mě ale opravdu děsí, jsou Trumpovy výroky o NATO a Evropské unii, některé z nich, některé už byly uvedeny na pravou míru. Skutečně to, o NATO jsme se dozvěděli, že je přežité nějakým způsobem, ten výraz obsolit se dá používat různě, nicméně potom už spoustu lidí, které tady Petr Kolář správně jmenoval, už řekli něco jiného. Tito lidé, kteří říkají něco jiného, jak si v současné chvíli posilují, řekněme, mocensky, což je dobrá zpráva, hlavně z posledních dvou dnů, tedy hlavně generál McMaster, to je jasné, ale vyhráno ještě úplně není, protože zjevně pan prezident Trump používá jakožto manažer, kdo pracuje v korporaci, to možná zná, že, nebo o tom slyšel, že někteří vlastníci prostě hodí do hrnce prostě lidi různých názorů, různých koncepcí, různých pohledů, ať se prostě poperou a kdo vyhraje, tomu potom uvěří a tak to do značné míry vypadá, protože ta Benonovská linka, jakkoliv dnes trochu oslabená, tam do značné míry stále přítomná je, Trump sám určitě má tendenci věřit a to je linka, která samozřejmě zdůrazňuje především to, že hlavní fronta boje ve světě a ideologického boje bude prostě s tím levicovým liberalismem, s politickou korektností, s otevřeností, uprchlíkům a tak dále, ale s tím se nese i to, že bohužel i Evropská unie je chápána jako projekt, těmito lidmi jako projekt, který je vlastně to, co jsme tady zhruba mohli slýchávat od Václava Klause a to, co vlastně Václav Klause se opakoval od těch britských eurofobů a euroskeptiků. To znamená samozřejmě, Brexit je naprosto správná věc. Trump osobně sám řekl, že doufá, že více zemí ještě bude následovat. Ten Bannon sám říká, že prostě je zpráva na Reuters, kterou zase kdo si popírá, ale prostě Reuters je seriózní agentura pro mě, že se Bannon sešel s německým velvyslancem v Americe, zase mu řekl, že Evropská unie je nezdařený projekt a že Amerika bude dávat přednost vyjednávání s jednotlivými těmi zeměmi. Takže trošku jsme uklidněni v rámci NATO, ale nejsme uklidněni v rámci Evropské unie. Evropská unie samozřejmě je nedokonalý projekt, ale potíž je, když americká administrativa mluví tak, jako kdyby jí to činilo radost. A skutečně není dobrá představa, že by Amerika měla sázet nebo se radovat z toho, že se bude případně Evropská unie nějakým způsobem dezintegrovat nebo dokonce nějakým způsobem podporovala nebo dávala najevo jakési potěšení z toho, že síly, které si přejí dezintegrace Evropské unie, že by měly získat navrch. Trump dokonce například řekl, že je samozřejmě jasné, že Řecko odejde z eurozóny a tak dále, i takové to konkrétní, to řekl i v kampani opakovaně. Ale to se všechno může stát, samozřejmě, že ta Evropská unie dělá, nebo my tady v Evropě děláme hodně pro to, aby se tyhle věci možná třeba naplnily, ale zásadní potíž je v tom, že samo na to není, uvědomme si, že samo na to není garantem svobody a demokracie v určitém prostoru,
spíše v současné době ho chápejme jako jakousi alianci obrany teritoria, jestli mohu říci, protože když se podíváme na to, samozřejmě na to bylo Řecko, když to byla vojenská diktatura, dneska, když se podíváte na to, co se děje v Turecku, tak vidíte, že na to asi těžko můžeme tvrdit, že to je jednoznačně spolek, který slouží k obraně svobody Západu nebo liberálních demokracií. Takže můžete být v NATO a můžete o svobodu přijít nějakým způsobem. Takže Amerika, tak jak jsme ji dosud chápali, potřebovala i NATO, i Evropskou unii jako partnera, řekněme, v podpoře toho, co je liberální demokracie. A ještě poslední věc, jakkoliv teda se v posledních dnech můžeme radovat z toho, že zastánci NATO posilují, tak je otázka, jak to dopadne v obchodní oblasti. A je možné, že ten Trumpovsko-Bannonovský pohled na svět, jak si když musel ustoupit v těch věcech, které se týkají NATO, tak o to více se zatvrdí v těch věcech obchodních, kde Amerika možná bude přistupovat k nějakým protekcionistickým opatřením, která slibuje, mluví se o importní daní na dovážené zboží až 20% a tak dále a tak dále. A uvědomme si, že kdyby došlo k obchodní válce, kterou by toto vyvolalo, k obchodní válce mezi Evropou a Amerikou, tak samozřejmě ta obchodní válka nějakým způsobem logicky oslabí i NATO, protože těžko si představit, že dvě silná uskupení si budou vzájemně garantovat bezpečnost a přitom spolu vést obchodní válku. Že? Takže zdaleka ještě úplně vyhráno není a trochu mi připadá, že Trump, a činí mě tedy optimistickým, že Kongresu, v Senátu se zdá, že posílila výrazná podpora na to, posílili tam obavy z Ruska, tak korekce Trumpa tam bude, ale na druhou stranu všimněme si, že když tam, jak se mluví o těchto věcech, tak je nějak jakoby řekne, aniž by nějak chtěl, jako já se vybavuju tiskovou konferenci, kterou měl s Terezou May, kdy Tereza May řekla, pan prezident mi slíbil, že 100% stojí za NATO a Trump tam stále nic neřekl. Takže je to takhle jako pořád, že něco tak zatrlí, jako že musí, ale že by se mu moc chtělo, to ne, samozřejmě. Takže tohle, to už jsem to vlastně řekl moc. Takže... A otevírám prostor pro vaše otázky, komentáře a samozřejmě nebojte se, já o panu Rekordovi vím a ještě se ke slovu dostane. Já na tom my na tom trváme. Takže pan Šinák se tady hlásí v další dobu, tak poprosím. Děkuji, dobrý večer. Jeden zajímavý postřeh z debaty na ARD 30. ledna 2017. Za účasti Němců, Američanů, naturalizovaných. To už to bylo asi 2 hodiny. Skvělý pořád věcný. Ale v momentě, kdy promluvil takzvaný Verhaltungsforscher, to je jako český odborník na odhad lidí podle jejich chování, profesor Univerzity ze St. Gallen, nastalo ticho jako v kostele. Já to naprosto rád bych řekl všechno, ale jenom jsem to postratný. Amerika neuznává remízu. Win, lose. A to je i Trump. Ten člověk ví velmi dobře, co dělá, ví, v čem žije. A můžeme jenom doufat, že dá do pohybu věci, které je třeba do pohybu dát. Jinak ještě tento zajímavý postřeh. V Americe to dochází k jemu, že stále víc a víc bohatých lidí odezdává nemalou část svého majetku. Protože si uvědomují, že střední třída zmizela. Dole je moc bídy, nahoře moc peněz a ohrožuje to všechny. A co je zajímavé, začínají jezdit do Indie, učit se od tamních moudrých, jak pracovat s lidmi. S jejich emocemi, jak je v pozdějně smyslu s nima pracovat. A tady zakončím myšlenkou Dalai Lamy z Fora 2000, který řekl, ten to musí vědět.
že buddhisté před 2000 lety věděli o kvantové fyzice více než dnešní věda, kterou porovnal k mateřské školce. Děkuji vám. Děkujeme za zajímavý komentář, a věřím, že bude to Macháček reagovat. No, já moc reagovat nechci, mě to přišlo jako zajímavý dodatek, já se těším, až dostane slovo tady kolega Daniel. Já vám to opravdu slibuji, já to slovo dám, ale chci se teďka chviličku pozastavit u toho tématu a je tady les rukou, takže prosím tady pan Frýlík, já se omlouvám, že znám jméno. Pan Kolář je zkušený diplomat a trochu mě překvapilo, že on opakoval tak snadně a plynně tu desinformace, že Trump řekl, že byl teroristický útok v Švédsku, což on skutečně neřekl. Myslím, že to je důležitý vědět, že je obrovské opozici k Trumpovi v Americe a velké množství média a politické síly, které ho úplně delegitizovali. A že musíte skutečně se dívat na co říkají o Trumpovi. Prosím? Na Trumpovi Twitteru to je to švédsko, tak nevím. To je well, tak musíte číst přesně jeho slova, ok? Tak můj cíl je říct, že musíte být velice opatrně o čem co slyšíte v Americe teďko, protože lidé přijedou z určitých stanoviska a mají cíl delegitizovat Trumpa, a tak musíte být velice opatrně. To je všechno. Můžu na to reagovat? Díky, určitě. Tak já opravdu jsem, já skutečně jsem dalek toho, abych mu podsouval něco, co nedělá, naopak se snažím spíš vidět tu sklenici z půlky plnou, než z půlky prázdnou. Proto jsem taky tady uváděl příklady z jeho nominací, z jeho administrativy, které si vybral, kteří mě spíš uklidňují. Ale nicméně to, co řekl na Floridě, on nemluvil o teroristickém útoku, asi přesně, on mluvil o tom, co se tam stalo hrozného. A pak oni nějak pátrali, co se tam stalo hrozného. Špatnou situací. Tak. To bylo ten migration situation. Okay. Tak já bych to nicméně vrátil trošku do té věcné polohy, kdy skutečně mně přijde, že jak jsem řekl, že se snažím vidět tu sklenici z půlky plnou a ne z půlky prázdnou, tak on těmi svými neúplně uváženými výroky nebo něčím, co tak jakoby vystřelí a potom se to tedy musí vysvětlovat a objasnit. Nakonec dělá docela zajímavou službu, nevím ještě, jestli dobro, ale dělá zajímavou službu i tomu vyčištění vzduchu v místnosti, řekl bych. Protože tím, že on něco pronese, nebo že něco vzkáže, že něco řekne, tak pak je velká potřeba těch odpovědných lidí z jeho administrativy to precizovat a vysvětlit. Takže když mluvíme třeba o tom jeho výroku ohledně přežitém NATO, tak pak se musí dodatečně vysvětlit, že to vlastně myslel tak, že NATO je nadále užitečné a potřebné, ale že musí mít dnes jiné priority. Trošku z mého pohledu nesmyslně mluví o tom, že to musí být boj s terorismem. Terorismus je nástroj něčeho. My nebojujeme s nástrojem, my nebojujeme s tankem, my bojujeme s armádou, která tím tankem disponuje. Takže tady musíme to brát, takže tím asi máme na mysli tu šílenou ideologii militantního islamismu, případně ten islámský stát, který s terorismem nakládá jako zbraní proti nám. OK, to je v pořádku. Stejně tak se musí vysvětlit, že vlastně mu vadí to, že 75% nákladů Severoatlantické aliance platí Spojené státy. Proč? My jsme se zavázali k nějakému, k 2% z našeho HDP na obranu a neplníme. To je vzkaz, jasný vzkaz evropským spojencům. A to je v pořádku.
A když jsme teď sledovali Mikea Pence, viceprezidenta na měkovské konferenci, a to, jak mluvil i s těmi představiteli Evropské unie, tak nakonec i to vlastně je jakási reakce na Trumpa, kdy on musí ujišťovat a vysvětlovat, že si nemáme úplně zbytečně dělat vrásky z něčeho, co tak třeba skutečně nebude a není míněno. Takže já to vlastně vnímám jako docela dobrou věc, protože oni nám teď musí při vysvětlování výroku svého prezidenta sdělovat jistá ujištění a musíme si trošku vysvětlovat, jak ty věci jsou, aby jsme je opravdu pochopili a nakonec to může zklidnit tu situaci. U těch lidí, které jsem ještě taky nejmenoval třeba a které pokládám za docela dobrou volbu, vzhledem k tomu, že to jsou tedy, berme to tak, jsou to jako lidé, samozřejmě blížší tomu pravému spektru republikánů, tam můžeme spekulovat nebo debatovat o tom, jestli je nám to sympatické nebo není. Ale vezmeme si třeba, když jsem mluvil o Pompeovi jako novém šéfovi CIA, tak ještě tam byl jmenován Dan Coats jako koordinátor tajných služeb. Zase, když se podíváme na jeho kurikulum a na to, co ten člověk v životě prezentoval, ano, možná si bude třeba rozumět s Rusy v tom, jak nemá rád homosexuály, ale co se týče chápání strategické a bezpečnostní situace, jestli tam má, myslím, jasno a mě je sympatické. Toho Pence jsem už zmínil taky, to je prostě člověk, který pokud by byl Trump impeachován, což se tedy asi nestane, ale v zásadě, kdybychom to srovnali se situací kolem Nixona a situací kolem Trumpa a těch styků s ruskou uvozovkách diplomací ve volební kampani a potom, tak už by tady bylo celkem založeno na impeachment. A kdyby Trump musel tedy odejít, a teď spekuluju, tak Mike Pence jako prezident Spojených států by byl asi jedním z mých oblíbených prezidentů. Takže uvidíme. Já prostě si říkám, teď dejme panu Trumpovi prostor, ať ukáže, co vlastně opravdu chce dělat. Ten problém, který on má, je to, že slíbil v kampani spoustu věcí, že slíbil, že America first, že mluvil o tom, jak tam vrátí ta pracovní místa. Já když si vzpomenu na kampaň, první kampaň prezidenta Obamy, ten taky sliboval, že vrátí pracovní místa z Asie zpátky do Ameriky. A tehdy říkal yes we can, a mně to tak připadalo, že bych to spíš mohl potom vyhodnotit jako tu písničku od Simona Garfunkla Yes, I surely would if I only could. Prostě spoustu věcí nemohl udělat. A teď prostě musí ten prezident ukázat tak si tomu svému voliči, že se snaží tedy to, co sliboval, plnit, ale v té zahraniční a bezpečnostní politice to nemusí být takové neštěstí, jak jsem si na začátku myslel. Děkuji, já toho využiju s dovolením. Dám právě slovo panu redaktorovi, kterého jsem se chtěla už od začátku zeptat, jak tady těžké bude mít prezident Trump prosazovat své zájmy, svůj program a možná určitě budete chtít doplnit ještě informace o tom, kdo jsou tedy lidé kolem prezidenta Trumpa. Já tady nechci využiju toho, že Veronika, která už teda mezi tím odešla, se všimla, že tady sedí lidé z Fulbrightovy komise, tak taky chci poděkovat, protože za tu práci, co dělají, jelikož je to hrozně důležité a myslím, že to bude ještě důležitější a přeju, aby pan nikdo nesklouhnul peníze. A posuzovat dosavadní kroky Donalda Trumpa, co vyplývá, co bude dělat dál, je důležitý odlišit takový ten hluk a vřavu od té podstaty, prostě, aby se nezaměňovala, jak jim říkala, nějaký basketbalový coach motion za akci, pohyb za nějaký výkon. A ten vodopád těch exekutivních opatření byl impresivní, nicméně ještě nezakládá vůbec na politiku, protože to jsou buď symbolické věci, nebo vyloženě výchozí, jako je právě ta reforma zdravotnictví. To, co vidíme zatím, je, že
dalo se to předpokládat, když už jsme viděli tu kampaň, že ten tým tam přijde hodně nepřipraven a vlastně prázdný, že těch lidí, které Trump měl okolo sebe na začátku, po zvolení bylo hrozně málo a proto má velký sklus, ani ne tak ve jmenování ministrů, ale toho aparátu, to znamená náměstku a třeba ředitelů odboru, kde je ta administrativa v tuhle chvíli opravdu prázdná. Washington Post si k tomu vede takový seznam, že zhruba z těch 550 klíčových pozic funkcích je zatím 34 naplněno a projevuje se tam mimochodem i to soupeření v Trumpově týmu, kdy víme, že třeba prvního náměstka Eliota Abramse, zkušeného diplomata, který už dělal u Ronalda Reagana, sice neokonzervativce, což není prostě to, co by... Možná je to dneska zpátky v módě, nicméně se proti němu postavil právě Steve Bannon a nebo Michael Flynn, tak jak to informovali média, protože Abrams patřil v kampani mezi ty bezpečnostně zahraniční experty, kteří se podepsali po ten dopis, když upozorňovali v té chvíli, opravdu v květnu to vypadalo, že Donald Trump by mohl být neřízenou střelou jako prezident zahraniční politice Petr Kolář. Samozřejmě to sleduje tak, že se jeho pozice změnily. Nicméně, když se koukáme na ten jeho tým, který si sestavuje, tak víceméně si tam dává lidi, aby naplnili tu agendu, kterou oznámil v kampani. Není to nutně republikánská agenda, protože konkrétně co se týče volně tržních dohod, tak víme, že republikáni byli vždycky spíše ti, kteří je chtěli a brzdili to demokraté. Teď má kolem sebe lidi od ministra obchodu Wilbora Smise po jeho trade reprezentanta, který by to vlastně dojednával ty dohody, Robert Lighthizer. To byl člověk, který už byl na náměstek trade reprezentativ Ronalda Reagana a je to takový pragmatik, který říká, ne všechny volně tržní dohody jsou dobré. Ať už si myslím o energetické agendě, která potom souvisí s ekologií Donalda Trumpa cokoliv, tak je to jeho agenda, kterou taky avizoval v kampani. A teď tam má lidi, které ji opravdu budou uskutečňovat. Vypadá to, když se na začátku jmenoval Scotta Pruitta z Oklahomy, který předtím za prezidenta Obamy dával jednu žalbu za druhou proti Environmental Protection Agency, tedy agentura, která se má na starosti ochranu životního prostředí, tak že bude kozel za hrníkem, ale jde o to, že Trumpově vidění nevyhovuje prostě ta federální regulace nad úrovní státu. A říká, že to musí skončit a Scott Pruitt je ten, který to tam vnese. Když si jmenoval Toma Price kongresmana na ministra zdravotnictví, no tak je to proto, protože Tom Price byl jeden z těch mála republikánských kongresmenů, který Obamovu reformu zdravotnictví nejen kritizoval, ale už měl vlastní plán. Takže a takhle bychom mohli pokračovat. Já jsem sledoval v senátní slyšení Becide Bosové a byla hrozně slabá. Nicméně, pokud si usnesli, že chtějí nějakým způsobem propagovat to čártové školství nebo soukromé školství, tak ona je ta, která to celý život dělá. Tak předtím, byť jako velká donátorka a propagátorka, ne úplně výkonně, ale pak je, dejme tomu, ženou na svém místě. A pokud je pod ministerstvo vnitra patří ochrana a udělování ochrana pozemků státních a udělování licencí na možnou těžbu, tak asi potom dobrým ministrem je Ryan Zinke, bývalý kongresman do té doby, který taky je hnutí za americkou energetickou nezávislost, to znamená za rozšíření těžby. Já si můžu myslet a myslím si, že některá regulační opatření, nebo deregulační opatření, která s tím budou spojená ve výsledku, cena výkon, co získáme tím, že začne obnovíme těžbu uhlí, ta cenu, kterou za to zaplatí Amerika, není dobrá. Že
když jedete do západní Virginie, tak opravdu vidíte, že tam ty kopce jsou uřezané, aby mohly těžit uhlí, a ty haldy padají do řek. A je v tom prostě těžký kovy, arzen, a je to zátěž pro životní prostředí, nemluvím o tom, že ta krajina je ničená. Ale pokud teď přijali opatření, vlastně deregulovali, Obamovo opatření teď to zakázal, oni řekli ne, ať rozvineme těžbu, tak je to agenda této administrativy a musíme na to, musíme se snažit na to koukat očima vítězného prezidenta, který se stále opírá, a proto byl na Floridě na shromáždění načerpat energii od svých voličů. Nebyla to většina Američanů, ale v rámci systému USA to bylo legální vítězství a tak je potřeba to vnímat. Jeff Sessions, když jsem ho sledoval jako senátora za Alabamu, tak jsem vůbec neměl rád to, co říkal o imigrantech, protože on je přesvědčen, že i legální imigranté, kteří tam jezdí na to H-1B víza, to jsou ty vzdělaní lidé do technologického sektoru, do Silicon Valley, že berou práci Američanům. Nikde jsem neviděl studia, že by to byla pravda. Nicméně, pokud Donald Trump opravdu postavil svoji kampaň na tom, že do Ameriky přichází moc lidí, a myslel jak ilegálně, tak legálně, tak je zcela v pořádku, že si Jeffa Sessionse jmenoval ministrem spravedlnosti. A mimochodem, že i Johna Kellyho, což je čtyřhvězdičkový generál Mariňák, ale byl šéfem US South Command, pod který patří Jižní a Střední Amerika, a velmi, velmi dobře zná problematiku kriminality na americko-mexické hranici. A myslím, že z jeho pohledu je ten hlavní důvod, proč tato opatření přijímá. Souhlasím s Veronikou, která odešla, že v té komunitě americké to vytváří velké napětí, strach. Ale jak říkal Honza Macháček, ta imigrační problematika v Americe je opravdu úplně jiná, než ji známe odsaď a nikdy, nikdy. Když Ronald Reagan dělal reformu v roce 86, tam měla mít dva stupně, že nejdřív se budou legalizovat ti, kteří tam už přišli, a pak bude následovat přísná ochrana hranic. Splnilo se to první, přišlo to druhé, a na základě téhleté lekce, o které dneska republikáni cudně mlčí, protože Ronald Reagan je samozřejmě jejich ikonou, tak se od té doby nepodařilo přijmout velkou imigrační reformu, protože všichni mají strach, že by to dopadlo stejně, že by jsme legalizovali ty, kteří tam žijou, ale nedokázali bychom za B udělat ta opatření proti dalšímu přílivu. Byť Donald Trump přichází ve chvíli, kdy ilegální imigrace už od roku 2007 klesá. Já jsem začal na začátku s tím, že zatím vidíme málo skutečné akce, protože ta administrativa byla prázdná. Když to srovnáme, několik velkých úkolů, které Donald Trump chce udělat, je daňová reforma. A je to samozřejmě ty obrovské investice do infrastruktury, tak a pak nahrazení Recall and Replace Obamacare, tak to jsou velké úkoly a myslím si, že mu budou trvat díl, než by sám chtěl. Já jsem včera měl, nebo předevčírem, Gerald Symes, Wall Street Journal, hezký článek o tom, že George Bush v roce 2001 předložil svůj velký daňový zákon 8. února. Ronald Reagan proposed jeho historickou daňovou reformu 15. února. Barack Obama měl v této době 17. února schválený kongresem ten velký stimulační balíček v hodnotě 1 bilionu takřka. A byl ve stejné situaci jako Trump. Měl svůj demokratický kongres, jako má Trump republikánský. Tak daleko Trump ani v žádném ohledu není. Je prostě vidět, že na ty kroky, které jsou, budou skutečně podstatné a podle kterých budeme moct soudit, co vlastně dokáže, si budeme muset počkat. A poslední věc, mělo se, jak tady už bylo řečeno, je potřeba rozlišovat obsah od formy, od toho jeho bombastického stylu. Já si myslím, že přijde určitá chvíle, kdy mu začne škodit. Že
že ta dobrá vůle lidí, kteří ho nevolili, nebo ho volili, protože nechtěli volit Hillary Clintonovou, má jako svou setrvačnost, ale ne nekonečnou, že zůstanou u něho jeho voliči, ale nemůže přece se opírat jenom o ně, pokud nechce, aby třeba republikáni prohráli už doplňovací volby do sněmovny 2018, tak si myslím, že bude muset ubrat na té své bombastičnosti a soustředit se víc na, na práci. Bylo vyčerpávající, děkuji. Já bych zpátky vrátila slovo vám, omlouvám, že jsem si ho takhle nadrzo vzala, nicméně to je výhoda moderátora. Takže pojďme na otázky, komentáře a doplnění. No, já bych takovou připomínku k tomu, co říkal pán o tom Švédsku, že to já myslím, že je hrozně důležitý jako princip, jakým způsobem on pracuje. Zarážící v 21. století, tak on vidí něco v televizi, teď si nevšimne, že to nejsou aktuality, že to je dokumentární film starší, že jo? A hnedka druhý den prostě vykládá, včera se to stalo, teď paní kolegyně to správně ukázala, on to tweetoval tímto způsobem. Ne, bylo to na Trumpově tweetu, že jo? Ale teď si řekněme, že by si myslel, že si něco stalo. Zavolá si Obama nebo jakýkoliv jiný rozumný prezident, zavolá si poradce a řekne, prosím vás, nebudu sežeňte informace, co se stalo, byli nějaký mrtví a tak dále. A potom vystoupí s něčím rozumným. Já se nebojím o nějaké politické, nekoukám na to ideologickým pohledem, koukám na to pohledem zdravýho lidského rozumu, jestli takto má pracovat prezident. Jo, protože buď si to teda ani druhý den nezjistil a pak je zarážející, anebo si to zjistil a pak je zarážející, že lže, když už věděl, že to teda byl dokumentární film. Či oboje velmi to a jenom už budu končit. Naprosto souhlasím s tím, co říkal pan Macháček, že to je veliký riziko teda pro tu Evropu a zase bych řekl jeden bonmot, že oni bonmoty někdy pomůžou, jsou trošku nadsazení, ale je to jednou větou, to není z ní hlavní, že jsem to je diskuzi. Tam bylo, že s Trumpem, protože nevypočítal ten nej, tak my nevíme, až se příště sejde s Putinem, jestli se dohodnou, že hranice své vlivu je v čierné pičope nebo pijaši. Jo? A tohle myslím je teda opravdu velmi důležitý. A poslední věc teda, když jste říkal Tom Pence, naprosto to byl perfektní projev. Já jsem si ho odposlechl teda v televizi, těch 20 minut jsem si odposlouchal. A řekl jsem, jestli tohle viděl Putin, tak řekne žádný kompra, protože kdyby byl impeachment, tak ten Pence bude prezidentem a to on nemůže připustit. Jo, děkuji. Děkuji moc krát, chcete reagovat, pan Ben? Já bych reagoval. Nepřeprosím řečník, jestli ne? Já si myslím, že není potřeba tady Trumpa bránit, ani nějak kritizovat, že není potřeba jako křičet, když řekneme, že něco publikoval na svém tweetu. A jít do detailů, co tím jako komentoval. Nikdo ho tady jako neosočuje, on se prostě vyjádřil k nějaký věci. A je samozřejmě důležitý si uvědomit, že když něco udělal americký prezident, tak to má prostě dopad. A už vůbec to, že vedeme debatu v Praze a toho, že měli praští taxikáři názor na to, jestli má vyhrát Clinton nebo Trump, znamená, že ta celá situace je absurdně úplně utržená jako z proporcí, takže já bych jenom to chtěla trošku sklidnit. Jo, tady někdo jako Trumpa z ničeho neosočuje, jenom se bavíme o tom, jak ta komunikace funguje. A to, že ten tweet jeho vyvolá emoce v Praze, svědčí o tom, že to může vyvolat úplně jiné emoce ve Švédsku, může to úplně jiné emoce vyvolat jako v Middle East a tak dále. Takže je to prostě prezident, měl by taky občas jako přemýšlel, co napíše. Já jestli můžu stručně zareagovat, budu teda citovat, bohužel si ani v jednom případě nespadnul na autory, ale někdo v posledních dnech napsal, že možná Dan to se vzpomene, kdo to byl, že jako existovalo takový klišé, že vládne, ať už je prezidentem kdokoliv, že vždycky vládne takový vlastně ten deep government, deep administration, že ty hoši z těch tajných služeb, který to mají prostě spolu mluví a vlastně všechno jakoby nějak ovládají a že se nic nemůže změnit. A teďka vlastně, že se ukázalo, že daleko nebezpečnější, možná než nějaký deep government, pokud vůbec někde existoval, je shallow government, to znamená, což je to Trumpovo počínání, to tweetování, ta nediskuze s těma, tohle napsal někdo jiný, tohle určitě nebyl Zakaria, ale to, že vlastně se
To, že on se nebaví s těma expertama, s těma tajnými službama a říká si prostě, co chce bez konzultace, to je jako případ toho. A potom druhá věc, trošku staršího dotáhle, ale strašně se mi to líbilo, že vlastně lidi, kteří jim to moc jako nevoní, tenhle ten prezident se dělí jako v zásadě na dva druhy. Jako, a to, ten jeden reprezentuje bohužel podle mě média, který trochu dělají to, co si Trump přeje v Americe, teda že i velká část teda podporovatelů demokratů, že skutečně buď jejich představivost je omezená inteligence, která podle inteligence spočívá v tom, že lidi mají rozlišovat mezi podstatným a nepodstatným, ale oni se rozhodli pro frontální útok kritizovat všechno každý den od rána do večera, nekompromisně útočit na všechno, ať se jedná o záchodky pro transgender, nebo ať se jedná o prostě Obamacare, cokoliv, každý den frontální útok. A druhý lidi, kteří by tam rádi toho Trumpa neměli, to vidí, takže by věří v jakési odtrolování, že to, jak si Trump bude počínat, že bude prostě ztrácet i tu část těch racionálních příznivců, které nějaké měl, ale v rámci toho odrolování by se měli dát pozor, aby skutečně, když ho kritizují, aby ho kritizovali opravdu za to, co je důležité, ne za to, co není důležité. No, teď, pardon. No, já tady nechci dělat dáblova advokát, ale ono opravdu, když se na to podíváme trošku s odstupem a vyhodnocujeme si i to kouzlo nechtěného někdy, tak prostě já tady zaznamenávám jistá pozitiva. Když si vezmeme, jaký to má třeba dopad na situaci v Evropě, zvolení Trumpa a Brexit třeba. Takové dva šoky jdoucí krátce po sobě. Tak první takový pozitivní efekt byly opakované rakouské prezidentské volby. Jakkoliv současný pan prezident asi není ty politika, který by mi nějak imponoval rakousky, nicméně ve srovnání s Hofrem, upřímně řečeno, je to lepší volba z našeho pohledu, nebo z mého pohledu. A když si vezmeme, jaká byla účast v těch prvních volbách, než byly tedy zrušeny, a jaká byla potom, kdy to leknutí, nebo aspoň já to tak se pro sebe interpretuju, leknutí z Brexitu a leknutí z volby Trumpa, přimělo řadu Rakušáků, aby se zvedli a k těm volbám šli, a v těch prvních volbách ten Van der Bellen nad Hofrem zvítězil podstatně víc než v těch prvních, tak to byl první takový signál, že to může mít pozitivní efekty. O tom, že nutí to tu jeho, ten jeho tým, tu jeho administrativu, ty lidi, kteří jsou v zásadě sympatiční svými zálečně politickými názory, vysvětlovat, jak to je dopravdy míněno, a tím nás ujišťovat o tom, že vlastně není zle, to už jsem říkal. Ale teď jsem někdy nedávno zaznamenal, nevím, ale nechci být takový ten, co šíří spekulace, ani si ověřil, ale někdy jsem zaznamenal podle průzkumních průzkumů veřejného mínění v Holandsku před volbami Geert Wilders, díky tomu, že je vnímán Holanděny jako ten velký sympatizant prezidenta Trumpa, ztrácí podporu částečně. Takže ono to prostě může mít, ono to může mít i ten efekt, který bude pozitivní nakonec, uvidíme. Já pořád si myslím, že tahle situace, která nastala, nám může umožnit hodně si ten stůl vyčistit, některé věci si skutečně vyjasnit, trochu se probrat z takové té naší pohodlné letargie, začít se chovat taky zodpovědněji i vůči své vlastní obraně, začít hledat alternativy, které budou nosné, a už se to prostě částečně děje, takže uvidíme. Já vlastně bych na to chtěl navázat, protože si myslím, že to může mít nějaký efekt i dovnitř Ameriky, že doufám, že i ti, kteří Trumpa nemusí a třeba ho ani nevolili, takže na té na tom výsledku voleb a kvůli čemu vlastně Donald Trump vyhrál, že pochopí, že prostě i
zašli příliš daleko, například právě v té agendě LGBT, kdy je velká část Ameriky, která to prostě nedokáže přijmout. A pokud se nemá ta země opravdu rozdělit úplně nesměřitelně, tak si myslím, že v některých ohledech ta progresivní levice, nebo aspoň její část střed, by měli uznat, že Trumpovi voliči platili svůj hlas, protože už prostě neměli jinou možnost. A já doufám, že možná jsem naivní, že by se v tomto smyslu ta modrá Amerika, hodně modrá, mohla trošku chytit za nos, protože když mám prostě i republika, když mám i vzdělaný bílej chlapík, který si dělává na Wall Streetu a když se tam stěhoval na Manhattan, tak jediná jeho starost byla, aby měl dost velkou místnost na vína, na svoji sbírku Vince Connecticut. Tak když vám řekne, my už prostě, když se bavíme s kolegou v restauraci nebo někde, kde jsou lidi, tak si dáváme pozor na slovník a ohlížíme si přes rameno, co všechno můžeme říct, tak je jasný, že něco nebylo dobře. A myslím, že Trump je to příležitostí, že to vezme úplně z té nejoptimističtější jeho pohledu, aby i ta druhá strana se trošku zamyslela. Já jenom na to řeknu, že si myslím, že žádná takováhle reflexe ze strany demokratů neexistuje. Čeká, že to je tvoje. Já to myslím, že bych to taky rozvinula. Já tady k tomu souhlasím s Danielem. Přijeme, že často se říká, že Trump je vlastně jako příčina nějaké nové změny, ale on je v podstatě taky důsledek ta volba té administrativy jako Obamy. Přesně, kdy se určitá část Ameriky přestala cítit reprezentovaná, je otázka, jestli oprávněně nebo ne. A co vlastně pro vás celou tu debatu od té doby, kdy byl zvolen, vlastně celou tu kampaně, že mnohem důležitější jsou i často v těch velkých médiích emoce než nějaká racionalita. Jak se vytrácejí ty argumenty pro tu debatu, proč to je dobře nebo špatně, takže dejme mu nějaký prostor, jak se ukáže. Z druhé strany on taky sám asi se snaží tu situaci, která ve státech byla dramatická po té volbě, změkčovat. Já budu sledovat ten jeho Twitter a budu si to interpretovat různým způsobem, ale dneska třeba byl v Smithsonian Museum na výstavě, jako, která dokumentuje Afro-American history. A že tam se svým manželkou a vlastně z toho dělá nějakou velkou věc, že se dávají na jeho ten respekt k té velké komunitě. Takže uvidíme a možná jako doufáme, že bude dělat výstavíhle v kroku. Mockrát děkuji, já se omlouvám, já bych v této fázi jenom chtěla poděkovat panu velvyslanci, pokud tady jestli on ještě dodat. No jenom ještě dodám a pak bohužel teda se omlouvám, že muset utéct. Já mám totiž conference call s Amerikou, že nám nebylo dovoleno, abychom to tady promítli. Ne, to je business, to je můj business, to není politika tentokrát. I když týká se to částečně Severoatlantické aliance. Jejich nákladů. Ne, já jenom jsem chtěl říct, že ono opravdu to, co se začalo ve světě, v tom demokratickém světě dít, poslední dobou přirozeně muselo vyvolat nějakou reakci. Já sám jsem zastáncem politické korektnosti, pokud je to opravdu o slušnosti a k respektu a k toleranci k menšinám, k různým orientacím, ať už politickým nebo sexuálním. A prostě to, myslím, je v civilizované společnosti dobře, když se lidé neuráží. Ale pokud se to přežene a pokud se skutečně úplně vzdálí ta normotvorba od reálného života, kdy lidé nemají vůbec možnost se s tím identifikovat a nějak to zažít a dostat to pod kůži, tak pak se nemůžeme divit, že ta obraná reakce mechanismu produkuje lidi, jako je třeba Donald Trump, nebo Le Pen, nebo Wilders, nebo Hofer a tak dále. A to nemluvím o naší politické scéně. On má totiž ten běžný člověk dost třeba problém se srovnat s tím, když mu někdo začne vymýšlet, že třeba německé vánoční trhy by se už neměly jmenovat Weihnachten jako vánoční, ale zimní.
A proč to ten bavorský sedlák prostě má tohleto akceptovat? Když jsem sám já zažíval v Americe, když jsem někomu na Vánoce tam pokladní, která mi počítala tržbu, popřál Merry Christmas, tak ona se tak jako rozhodla, jestli teda tak mi taky popřál Merry Christmas. Ale jinak to muselo být Happy Holidays, že? Tak my to taky tady říkáme, šťastné svátky, ale myslíme to asi trošku. Prostě tady jde o to, abychom si opravdu připustili, že některé věci se musí dostat přirozeným způsobem do našeho vědomí, musíme je přijmout. Ale pokud někdo nám začne ze zhora tou svojí divokou normotvorbou předbíhat naši schopnost se s něčím opravdu identifikovat, přijmout to, no tak pak přirozeně, to je jako ten zadek, když tam razíte jehlu, tak se stáhne ten sval a tu jehlu vytlačuje. Takže na tohle já doufám, že Dan Aniš není jenom naivní snílek a idealista, a že tedy vychází z toho, z čeho se snažím já, z jakéhosi poznání, že lidé chtějí prostě jenom to kyvadlo šíleně vychýlené vrátit do nějakého normálu, abychom se zase dokázali chovat jako normální lidé a používat kromě slušnosti vzájemné také rozum. Tak to bylo moje takový epilog a teď se omlouvám. Prosím, mimochodem, jenom ještě, to jsem si, jak jsem mluvil o energetice, to, že tam jmenoval ministrem energetiky Ricka Perryho, který ho kritizoval jako jeden z nejsilnějších oponentů a mluvil o něm jako o vředu na republikánské straně, to taky bylo docela sympatické. To by taky dostalo. Jsem to pro Macháčka na ekonomiku, je vlastně vůbec možný ten program America First, co vymyslel Trump. Jako je to vlastně vůbec možný v té současné globalizované ekonomice uskutečnit. A my myslím například, že můžeme vlastně donutit firmy typu Apple, aby ty pracovní místa, které jsou v Číně, přesunuly zpátky do Ameriky. Jako. Já vlastně ještě jsem se chtěl na tu reakci akciových trhů, kdy vlastně ta ekonomika pozvolení tam pade nahoru. Jestli prostě byste mu to mohli naučit. No, tak to je asi na samostatnou debatu, to je, ale samozřejmě, že ten deregulační impuls tady bude, uskuteční se, jakkoliv že ten předpoklad, že za že zruší 80 nebo 70% regulatorních a byrokratických předpisů je samozřejmě naivní, to se mu nepovede, ale něco z toho se uskuteční stejně, tak se uskuteční poměrně razantní snížení daní bez ohledu na to, jaké to bude mít důsledky ve výsledku deficitu a tak dále. Ono se ukazuje v posledních dekádách, že jakkoliv se snaží republikáni ideologicky přesvědčovat svoje voliče před volbami, že oni jsou ty, kdo šetří a demokrati jsou ty fiskální nezodpovědní, tak je to bohužel spíš jako naopak, že většinou republikáni zatnou velkou sekeru a demokrati ten rozpočet potom musí vyrovnat nebo vyrovnají, což může souviset s tím třeba v případě Clintona, že měl proti sobě 6 let nepřátelský kongres, ale nicméně taková je jako realita. Takže asi zatme se sekeru. Proti tomu bude americká centrální banka nucena reagovat nejen na tento vývoj, teda, ale i vůbec na přirozený už návrat určitých inflačních tendencí zvyšováním úroku, takže se ten efekt se bude tímto způsobem, ten pozitivní impuls se bude kompenzovat tím, co bude dělat centrální banka, takže se očekává, že Trump bude tlačit na centrální banku nějakým způsobem možná i omezovat její nezávislost, že se na to přijde, mohlo by dojít nějakou konfliktu. Ale co se týče těch opatření ve vztahu k obchodním dohodám a tomu protekcionismu a tak dále, uvidíme, jak to dopadne, jestli třeba se taky dočkáme nějakých pozitivních předpokladů, jako, nebo
tendencí jako případě na to, kde jsme se tak poslední dnech ukázali, nebo jestli naopak to tam bude snahat plnit skutečně, co to nám kampaně říkal, tak potom samozřejmě to bude pro Ameriku destruktivní, protože jak se rozebrání toho systému světového obchodu na nástup protekcionismu nebude výhodný vůbec pro nikoho a bude destruktivní i pro Ameriku. Pak je ještě jedno tady specifikum, že Trump jakoby chce se předvádět tím, že vysloveně jednotlivé firmy bude nabádat k tomu, aby dělali to či ono, což samozřejmě není vůbec moci prostě žádného konkrétně člověka ani prezidenta, aby mohl takhle zacházet s jednotlivými firmami. A taky to už by potom připomínalo opravdu centrální plánování a ne to, že někoho. Já to tak ekonomice nerozumím, ale jenom z toho, co sleduju, tak si myslím, že ten prostor tam moc velký není, aby jakoby odříznutím se od globalizace a návratem firem by se vytvořily 100 tisíce míst. Podle mě jde o desítky tisíc míst. Byly tam ty demonstrativní případy, jako ta továrna v Indiáně vyrábějící air condition, nebo Ford, že nebude dělat v Mexiku, ale přemístí, vůbec vlastně nebude otvírat provoz. Nicméně třeba nafta, si myslím, že to bude hrozně zajímavý sledovat, co tam vlastně Trump dojedná jinak, jak se změní, protože nafta třeba byl jeden ze způsobů, které zachránili americké automobilky, protože americké automobilky v určitou chvíli vyráběly draze špatná auta. Proto se prosadili Japonci na americkém trhu. Měli jejich, myslím, američtí výrobci, zaměstnanci velké platy, dostávali velké odchodné v rámci, měli silné odbory a zároveň ta auta prostě byla i výrobně drahá a tím, že si mohli ty provozy přestěhovat do Mexika částečně a pak ještě při návratu dílů zpátky si mohli právě odečítat 20%, protože Amerika nemá klasickou daň z přidané hodnoty, tak najednou je ta výroba vyšla levněji. A tím pádem je otázka, jestli kdyby jim globalizace neumožnila tu výrobu outsourcovat, jestli by ty automobilky vůbec přežily. Bez také museli naposledy, a to bylo poslední, kdy je zachraňovali v roce 2008, vyplatit, aby se dostali z krize. A to nebylo poprvé, předtím už se to stalo. Takže tohle je podle mě jedno z nejtěžších témat i proto, že, a to Honza určitě ví líp než já, že se sestavit validní data, jaký je výsledek nafty pro Mexiko a pro USA, co se týče oběhu míst pracovních, což je to nejdůležitější, je hrozně složitý. Děkuji moc. Úplně vzadu máme dotaz. Jenom upozorním, že čas se nám chýlí, takže budeme mít tak čas ještě na dva, možná tři dotazy, abyste si rozmysleli. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat k předvolením průzkum, které do posledních bylo jednoznačně preferovali Hillary Clinton. Jaký tam byl jakoby zásadní důvod z vašeho hlediska, který změnil to vnímání, jestli to bylo nemoc, nebo respektive chabší zdraví, nebo případně únik těch e-mailů, nebo co tam z vašeho hlediska dělalo hlavní důvod? Děkuji. Děkuji. Já se tady trošku budu zastávat výzkumníků. Můžete dobře udělat statistiku, když máte jakoby dobrá data. Když máte chybná data, tak ji chybně interpretujete. A tady samozřejmě nastavit jako vzorek, který reprezentuje Ameriku, nelze dělat tím, že Čína vám stačí prostě 12-14 lidí. A ukazuje se, já samozřejmě ten Nate Silver, který se spletl zcela fatálně, který ale analyzuje ty mediální zmínky, které do velké míry favorizovaly celou dobu Hillary Clinton. To je jedna ta část. Druhá je, podle mého soukromého názoru, to, co se ukazuje ve většině obecných volbách v Evropě i tady, že lidi se prostě stydějí, z koho budou volit. Potom je druhá věc, co si ty výzkumy zadává. Ale vrátím se k tomu, jako na co se dát, jak nastavit vzorek a jak ta data interpretovat. Protože samozřejmě do velké míry existuje, jako bylo velmi těžké najít jakékoliv jiné výzkumy, které by favorizovaly Donalda Trumpa. To je jako pravda.
z druhé strany taky existovaly, potom byla různá jako média, ale která zase těžký jako jak se jmenuje, ten Breitbart, který měl jiný data, ale málo by bude vážně tady toho jako najednou toho miliardáře, který je jako velmi doprava. V tomhle tom to bylo těžký, potom samozřejmě se objevuje, co publikovala CNN a tak dále. Co pro mě je zajímavé, že se budou muset začít kombinovat data, že to prostě už nepůjde jenom se zeptat a bude to muset kombinovat ty sociální média a tak dále. Co bylo zajímavé, ta zmiňovaná Cambridge Analytica byla taky jedna z mála, která byla údajně tato americká agentura najmutá na tu kampaní jako pro Brexit. A ti byli schopni jakoby zjistit vlastně, jaká skupina Angličanů je ochotná pro to volit a na ně jakoby targetovat, jak se říká hezky česky, tady cílit. A jedna věc, kterou nevymyslíte, tím, jak začínáme vlastně všichni jako jsme jako podobný, máme rádi věci, máme ty stejné telefony, na které jako furt čaháme, ale to neznamená, že budeme volit stejně. A jedna třeba z věcí, která korelovala mezi lidmi, kteří volili Brexit, bylo, že jsou pro trest smrti. A tohle je věc, kterou jako nevymyslíte, když jakoby zadáváte ty data standardním způsobem. To znamená, že pro mě, a ta debata je delší než jenom tady to samozřejmě bylo jako v celosvětovém měřítku, řeší se to od britských voleb v roce 2015, jestli se nepletu, kdy se snesla ta první smrš vlastně kritiky na všechny agentury, která dělají data. A myslím si, že taky budou měnit tu metodiku, jo, že se začnou víc kombinovat. Rozhovory tváří v tvář, telefony, online panely, tak když děláte jenom online panely, tak to nemusí nic odrážet. Je to těžké to hodnotit. Ale je prostě zejména ta média, jak říkal Honza nebo Daniel, teď nevím, taky oni jako favorizovali Clinton do velké míry. A myslím, že v tomhle se ukazuje ten problém, že vlastně dlouho nikdo nebral Donalda Trumpa jako legitimního kandidáta a oponenta. A kdyby vlastně jako se tohle jako spolklo a řekli si v jednu chvíli OK, tak jsou to tyhle dva lidi, tak možná i ta data vypadala trošku jinak. Tam prostě byla nechuť akceptovat, že to tak je, jo, že to jsou ty dva, co budou hrát ten pong. Nevím, jestli to přesně odpovídá, ale to je tak jako maximum, co jsem k tomu měl říct. Já bych jenom ještě dodal, že se ví, že a je to tu špatnou analýzou prostě týmu Clintonové, že ona zapomněla teda nebo záměrně nevedla kampaň v Michiganu, ve Wisconsinu, a není se těžké, nevím. Pracování. Takže dokonce prostě třeba v tom Wisconsinu tam tak vůbec nebyla ani jednou jako a tak dále, takže prostě, ale protože si myslela, že tam to bude mít vyhraný, takže špatný. Nebo ženský, no. No špatný výpočet. Já to jenom doplním, protože myslím, že určitě je pravda, že tam byla neobvykle velká skupina lidí, kteří neříkali pravdu, koho budou volit. A pak já jsem se znovu včera koukal na ty výsledky v těch klíčových státech Pennsylvania a Michigan, Wisconsin a částečně Ohio, to se vždycky překlápí, tak tam to bylo hrozně těsný. Pennsylvánii prohrála Hillary Clintonová, protože nepřišli její voliči, konkrétně tam to byly Afroameričané. V Michiganu a Wisconsinu podle exit poll zase neobvykle hodně lidí hlasovalo pro ty třetí kandidáty, pro to Jill Stein a libertariána, což taky nečekali, že tamto vlastně konkrétně v těchto dvou státech nebyl zas tak velký přeliv od demokratů k republikánům, který byl důležitý pentrovány, tak na no, té třetí straně. A tohle zřejmě ty průzkumy, ještě podle tu matici, pokud je těch kandidátů víc, tak si myslím, že zrovna americký průzkum, kde jsou zvyklí furt na ty dvě strany, s tím ještě neumí hodně pracovat. Děkuji za otázku i za odpovědi a poprosím tady tamhle pány poslední dva dotazy a budeme muset bohužel se svých důvodů pravděpodobně končit. Děkuji. Jo, takže dobrý večer, Bartoš, ekonom. Já ani tak moc nemám dotaz, jako spíš komentář k tomu. Vůbec bych neřešil Trumpa po několika dnech. Normálně se dává politikům 100 dní, aby dokonce Trumpovi, ale v té situaci, ve které je dnešní svět, dal spíš 200 dní. A pak bych se začal zabývat tím, co vlastně udělal a co neudělal. Ale nikdo nemá, že dneska. Prosím? Máte pravdu, ale ten luxus, když někdo napíše tweet, který jako do 3 minut začne analyzovat, vidíme to na to stěne. To je pro ty lidi dole, to nás tam nahoře nezajímá, to je dobrý, to ti tweetuje, co chce. Ale potom je to vole vidí dole. Ale těm to můžete vysvětlit. Já těm to můžete vysvětlit. Já bych se vrátil k panu
Macháčkovi a k výroku Trumpa na to jest obsolí. Jak Trumpa sám, tak trošku moc nemusím, tak tady bych s ním souhlasil. Akorát bych to viděl jinak, Evropa se musí starat o svoji bezpečnost bez Ameriky. Když se totiž podíváte na celkovou situaci ve světě, tak máme, já začnu číslama. Pořád se říká, že Rusko expanduje, Rusko zbrojí a tak dále. Tak Rusové dávají na zbrojení zhruba 50 až 60 miliard dolarů. Šílená pálka. Američani dávají 10x tolik. Takže kdo je agresiv? Amerika má přibližně 800 vojenských pozic po celém světě. U Ruska je to těžký, ono se to neví 2, 3, možná 5, řekněme 10, ale víc jich nebude. Když se podíváte na jiný čísla, evropský, a porovnáte to s Amerikou, teď jsem nedávno slyšel číslo, o kterém nevím, jestli je pravdivý, ale údajně EU, státy EU dohromady vydávají na zbrojení víc než Amerika. Amerika údajně 6. Nevím, povídala to Wagenknechtová v německém Bundestagu, tak se s ní spojte hádat. Máme informace o německý myslím obrany, říká to veřejně v televizi. No vidím. Amerika dává dvakrát to. Ne, je to, necháme nejít. Já bych ten problém opravdu viděl trošku jinak. I když jsme na americký půdě, tak bychom si měli uvědomit, že jsme Evropani. Děkuji a poprosím rovnou tedy o ten druhý dotaz nebo komentář. Děkuji, já bych se chtěl vrátit k tomu problému NATO a k tomu přístupu už k současné situaci, ne co bylo, jestli byla špatná kampaň. Prostě pan Trump je tam jako prezident a teď k tomu NATO, kterého jsme součástí. Já jsem četl v dnešních novinách vyjádření našeho pana ministra obrany, bylo naprosto realistické, naprosto jasné, že požadavky, které přinesli pan Pence s panem Mattisem do Evropy, jsou jako vyslanci americké administrativy i vyslanci pana teda Trumpa, že jsou naprosto jasné, naprosto srozumitelné a že my jako členský stát NATO jsme připraveni je plnit, že se nechceme jakoby vést. A to je ten přístup, který říkal pan Kolář, že je asi lepší vidět tu sklenici z poloviny plnou, že je to docela pozitivní. A ještě bych to chtěl vidět i podobně jako pan Macháček, že prostě pan Trump je manažér, který se obklopuje nějakým týmem lidí a jedna z těch teorií toho managementu říká, že dobrý manažér se obklopí lidmi, kteří jsou chytřejší než on, alespoň v některých segmentech. A to si myslím, že, nebo aspoň já to tak vidím, a chtěl bych se to, jestli to vidíte i vy tak, že Trump je schopen se obklopit těmi lidmi v těch segmentech, víc třeba pan Mattis nebo pan Pence, a že to tady můžeme vidět jako tu sklenici z poloviny jako plnou. Děkuji. Jestli můžu teda stručně zareagovat na obě ty věci, tak já s váma samozřejmě souhlasím, že Evropa se musí starat o svou bezpečnost sama, ale než to dokáže, tak realisticky to bude trvat 2-3-4 roky. To bude Putin. A mezi tím může Putin napochorovat, nevím kam, do Pobaltí a kam. No ne, přeháním to trošku, ale jako uvědomit si, že to nejde přes noc, jo. Putin používá prvníky, to se ví. A druhá věc v tom, co jste říkal vy, jako já uvidíme, no, já si nemyslím, že je Trump tak geniální manažer, jeho podnikatelská historie je komplikovaná, vícekrát zbankrotoval, což v Americe není takové stigma, jako jsme zvyklí v Evropě, takže jako OK, ale je to prostě, není to mimochodem o zahraniční obchod vůbec, to, co on dělal, vůbec zřejmě nechápe, jak funguje zahraniční obchod, protože půjčit si u banky peníze a postavit věž není věc nesouvisí to s obchodováním a navíc podstatná část jeho biznesového úspěchu je marketing, že proto on byl ve všech těch televizních show a vlastně on je taková celebrita, prostě obchodník se svým jménem do značné míry. A takže jako jaký on je vlastně jako manažer, já vůbec nevím, to se teprve zvědí. Děkuji. Chce ještě reagovat pan Hniš nebo
Ne. Dobře. Určitě? Určitě. Dobře. V tom případě já chci poděkovat vám, že jste přišli s námi debatovat, chci poděkovat paní Bednářové, panu Kolářovi, když tady už nejsou, paní Šavi, panu Macháčkovi, panu Anížovi. Doufám, že se uvidíme na další akci institutu. Mohlo by vás z těch témat, které chystáme, zajímat třeba Trump, NATO a střední východ 29. března, více informací na našich stránkách www.politikaspolečnost.cz. Já vám přeji hezký zbytek večera a snad příště. Nasledanou.